Nakladatelství XYZ uvádí Johana Špiriová, Heidi Děvčátko z Hor. Čte Lucie Vondráčková. Zděkujeme. Malebné švýcarské městečko Mayenfeld leží na úpatí horského pásma. Jehož rozeklané štíty se tyčí vysoko nad údolí. Za městem stoupá cesta do prudkého kopce. Jednoho sluného červnového rána po pěšině stoupala vysoká a statná žena. V jedné ruce nesla ranec a za druhou se jí držela asi pětiletá dívenka. Osmahlé tvářičky planuly. Jak by také ne, když navzdory tomu, že slunce žhnulo, byla navlečená jako v prostřed zimy. Měla na sobě dvoje šaty, jedny přes druhé, a kolem dokola jí ovíjela dlouhá červená šála. Vyhlížela jako neforemný balík šatstva. Asi tak po hodince stoupání dorazili do vesničky, položené v půli cesty k vrcholku. Bylo to ženíno rodiště. Celou dobu, co se ubírali ulicí, na ní lidé pokřikovali a zdravili ji. Ona však neodpovídala. S nikým se nezastavila. Šla dál svou cestou. Když míjeli poslední stavení, děvčátko vysmeklo svou ruku z její a posadilo se na zem. Jsi unavená, Heidi? zeptala se. Ne, ale je mi hrozné horko, odpovědělo dítě. Už tam brzy budeme. Jen se nezastavuj a když si to budeš rázovat tak hezky jako dosud, za další hodinu jsme u cíle. V tu chvíli vyšla na zápraží kyprá mladá žena. Ahoj, Detý, jsi to ty? A kam jdeš s tím dítětem? Zeptala se. To je sirotek po mé sestře, odvětila Detý. Beru ji nahoru ke strýci. Od teď bude muset zůstat u něj. Cože? Nahoře u strýce Alpa? To ses musela zbláznit. Jak ti může něco takového vůbec napadnout? Počítej s tím, že tě ten starý mrzout pěkně vypoklonkuje. Proč by měl? Je to její dědeček a je nejvyšší čas, aby pro ní něco udělal. Já se o ní starala až dosud. Teď jsem dostala moc dobrou práci a nehodlám ji kvůli ní odmítnout. Jestli u něj ta malá přijde k úhoně, bude to jenom jeho vina, ne moje. Říkám si, co asi může mít na svědomí, že žije tam nahoře tak dočista sám jako poustevník a sotva, kdy se ukáže mezi lidmi. Zkusila vyzvídat mladá žena. O, říká se o něm ledas, co? To je možné. Lidi toho namluví, odsekla detí. Aspoň bys mi mohla říct, kolik z toho, co se proslýchá, je pravda. No tak, proč je s každým na kordy a proč se ho všichni bojí? Byl takový odjak živa, slibuju, že si to nechám pro sebe. Dety se nehodlala vybavovat. Musím jít, máme naspěch, spěch. Jdeme, Heidi. Rozhlédla se, ale děvčátko nikde. A tamhle je, vykřikla najednou mladá žena. Ty nevidíš? Ukazovala na malou postavičku hluboko pod nimi. Podívej, šplhá tam po svahu s Petrem a jeho kozami. Co pak, že dnes žene na pastvu takhle pozdě? No, on už na ně dohlédne. Není třeba, procedila mezi zuby detí. A se umí o sebe postarat sama, i když je jí teprve pět. Má všech pět pohromadě. Mimo to dokáže z mála vytěžit hodně, což se zrovna hodí, vzhledem k tomu, že stařík nemá nic než tu svou chatrč a dvě kozy. Detty, ty opravdu to ubohé dítě jen tak beze všeho šoupneš k tomu starci? Protáhla káravě mladá žena. Ubožáček, nechtěla bych být v kůži toho dítěte. Petr byl pasáček kos. Jedenáctiletý chlapec ráno co ráno scházel dolů do vsi pro kozy a potom je celý den honil po pastvinách a horských lukách a skákal s nimi po skalách takřka stejně hbitě jako oni. Večer je vodil dolů a pokaždé pronikavě hvízdl na prsty, aby majitelé mohli přijít a spočítat si svá zvířata. Zprvu se za ním Heidi drápala za muhutného funění a hekání a závistivě pokukovala, jak bosky a v pohodlných kalhotách svobodně pobíhá sem a tam. Pak se posadila a stáhla si boty i punčochy. Odmotala si tlustou červenou šálu a kvapně si rozepínala své nejlepší šaty, které na ní Dety navlékla přes ty všední, aby se s nimi nemusela vláčet. Svlékla si oboje šaty a tak tam až na malou spodničku stála úplně nahá a labužnicky mávala obnaženými pažemi. Potom složila všechny svršky do úhledné hromádky a odskotačila, aby dostihla Petra a jeho kozy. Když ji zahlédl, jak k němu běží, a spatřil hromádku oblečení, kterou nechala ležet na trávě, zazubil se od ucha k uchu. Heidi se cítila mnohem šťastnější. Volná jako vítr, začala brebentit a kladla mu celou řadu otázek. Musel jí povědět, kolik kos má, kam je vede a co bude dělat, až tam dojde. Co to u všech čertů vyvádíš, Heidi? Zaječila Detý. Kde máš šatičky a šálu a ty nové boty, co jsem ti koupila, abys měla na cestu pořádné obutí? A co ty punčochy, které jsem ti upletla? Kde jsi to všechno nechala? Heidi nevzrušeně ukázala k místu, kde se svlékla. Tamhle jsou odvětila. Její teta uviděla, že tam v dálce na svahu co si leží něco s červenou skvrnou nahoře, což byla ta šála. Ty jedna malá uličnice křičela. Co tě to pro boha popadlo? Nepotřebovala jsem je mínila Heidi, jako by takové vysvětlení považovala za zcela dostatečné. Ty hloupá holko, co pak nemáš kouska rozumu plísnila ji Detty. A kdo myslíš, že ti teď pro ně půjde? Vždyť mi to trvalo dobrou půl hodinu. Petře, doběhni tam a přines mi je a rychle. Už takhle mám spoždění, odtušil Petr. Vůbec se nenamáhal pohnout a namísto toho tam stál s rukama v kapsách. Podívej, něco pro tebe mám. Přešla Detý na vemlouvavější tón a podržela mu před očima blízkavou minci. Petr obrovskými skoky vyrazil po svahu dolů, popadl hromádku šatstva a než bys řekl švec, byl zpátky. Chňapl po minci a zastrčil ji do kapsy. Na tváři mu hrál širokánský úsměv, neboť takové poklady se mu nenabízely každý den. A teď mi ty věci doneseš ke stríci. Stejně tam máš cestu. Uběhla ještě bezmála hodina, než vyšplhali na malou náhorní plošinu, kde stála strýcova chalupa. Nevelký domek byl vystaven každičkému závanu větru, ale také plné záři slunečních paprsků a byl z ní překrásný výhled do údolí. Za humny rostly tři jedle s rozložitými větvemi. Za nimi se země strmě zdvihala k vrcholku hory. Strýc Alp si přitesal dřevěnou lavici a připevnili ke zdi chalupy obrácené do údolí. Když skupinka dorazila, právě tam seděl. V ústech dýmku ruce na kolenou. Heidi vykročila rovnou k němu a podávala mu ruku. Ahoj, dědečku, pozdravila. Co to má znamenat? Zahartusil a zkoumavě si děvče prohlížel. Oplatila mu pátravý pohled. Ten podivně vyhlížející stařec s dlouhým plnovousem a huňatým šedým obočím jí připadal zajímavý. Dobré ráno, strýčku, spustila Detý. Přivedla jsem ti to Tobiasovu dceru. Nepředpokládám, že ji poznáváš, vždyť naposledy si ji viděl jako ročního caparta. Proč si ji sem brala? zeptal se nepřívětivě. A ty se s těmi svými kozami koukej klidit, dodal směrem k Petrovi. Už takhle máš spoždění. Nezapomeň přibrat i ty moje. Stařík se podíval tak, že Petr v mžiku zmizel. Zůstane tu s tebou, strýčku. Přišla detý přímo k věci. Já pro ní za ty čtyři roky udělala, co jsem mohla. Teď je řada na tobě. Jak si to představuješ? Utrhl se na ní starý muž. Co když mi tu začne brečet, nebo stonat, nebo... Tak mám dělat co? Mně taky nikdo neporadil, co si počít, když mi na krku zůstalo sotva roční děcko. Ocekla detý. Pán Bůh ví, že jsem se měla i bez toho dost co otáčet. Ale teď musím pryč, kvůli práci. Ty jsi její nejbližší příbuzný. Jestli ji je tu mít nemůžeš, nalož s ní po svém. Ale jestli se jí něco stane, zodpovíš si to sám. A neřekla bych, že bys chtěl svoje svědomí obtěžkat ještě víc. Deti nebylo lehko u srdce z toho, co dělá. Právě proto hovořila tak příkře. Při jejich posledních slovech se stařec zvedl, Docela ji vyděsilo, jak se na ní dívá, a ustoupila o pár kroků zpátky. Koukej táhnout, odkud si přišla! vyzval ji a napřáhl ruku. Na druhou pobídku Dety nečekala. Tak nashledanou, rozloučila se chvatně. Ahoj, Heidi! Rozběhla se dolů a až do vsi se nezastavila.